Čau lidi, vítejte u Outlastu. Ach jo. Proč? Já jdu normálně. No, každopádně tohle natáčím jen kvůli tomu, protože někdo říkal, ať to natáčím. Někdo. Tohle bych jinak nikdy nehrál. Žádnou hororovou hru. Tohle je fakt dobrý nápad, jet sám v autě do nějaký její tyhle ty věci tam. Myslím, že to je nějaký blázen, nějaký něco s bláznem, ano. Asylum, jo. Fakt dobrý nápad. You don't know me, I have to make this quick, they might be monitoring. Blah blah blah. Blah blah blah. Okay. La camera. Tak jo. Jde se na to. Můžu zpenetovat. Co je top? Notes, nic, documents. No jo, to je to DLCčko, ježiši. Už to začíná. Myslím, že jsem měl nějaký klíče, co? Ano, tak. Co mám dělat? Dobře, to už vím. Já nevím, co mám dělat. Aha. Co to? Aha. Tak jo. Halo. No fakt nevím, co mám dělat. Haló.
to mi zvuky k tomu. Tudy? Ne. Tak, a dovnitř. No šup šup. Oh. Lalala. Co to je za zvuk, tyjo, to je muzika. Hej. Ach jo. Tohle vypadá úžasně tady, fakt. Luxusně. Co to bylo? Pomoc. Krev. Hele, kola. Oh. Takže kolu? Nemůžu ani si vzít kolu. Ach jo. Trinket! Ježiši, já nemůžu. Knihovna, zní úžasně. Oh, Ježiši Maria. Oh. Ne, fakt jsi, ne. Epizoda, ale ta poslední. Čau lidi.